Čauky mňouky nazar lidi, vítám vás u Petru Crash Bandicoot Insane Trilogy a dneska budeme přelejzat pěkně tu bránu, aby jsme se vůbec dostali na další část těch vampoostrovů. A celkově by to mělo být jakože taková nějak pohodička tuta část, že by to ani nemělo být nějak moc těžký ani moc dlouhý. Protože pojedeme na Tigrovi přes čínskou zeď ve třetím dílu. A taky budeme ve druhém díle přeskakovat hrochy, takže to vypadá zajímavě až ne, že ne teda. Doufám, že to nepokoním. Ne, neměl bych snad. Já teďko radši mačkám ty šipky než ty kulíky, protože s těma kolikama mi to nějak nejde. Bacha, bacha. No, máme žetony, pěkně jsme si tady podbili kostku. Tak bacha na to. Ne, já mám pomastek, jo. Jo, v opici můžeme odspinovat jenom když se nehejbe. Nějak je po nás. A já teďko jsem... Juhu, já jsem chytila ten život 12, já ne, 13 už. To jsem ani nemyslela, že ho chytím. Tady teď to musíme protočit. A zase nahoru za mangama. Jo, jako po másličku to jde. To, proč po másličku, proč ne po másle? Ha, teď to schytali ta opice. Co, děláš si kozy, když se mě ta želva ani nedotkla? No tak. No, teď ji ale já nechci. Ne, nejhorší tady budou ty domorodci, to jsou takový fakt jako šílený blbové. A nebo je to asi jen tak rychle, protože já myslím, že získám tu masku. Uka uka. Je to uka uka nebo aku aku? No teď ne. No tohle jsou, tak bacha, hlavně aspoň nespadnout. Ty mrcho jedna. Ty hlavně dávat bacha, aspoň nespadnout prostě. No tak mrcho jedna. No to tady zkysujeme pěkně dlouho. Protože my tu mrcho jinak odspinovat nemůžeme, to nevím, prostě musíme skočit a pak odpálit. Pozor, pozor, nespadnou. Já na to ale nemám nekonečno času. Já bych to nejradši jako jela od začátku, abych si vzal tu masku. No a to fakt budu muset dát znova, protože to jinak cesta nevede. Abych tady fakt jako trčela hodně dlouho. A mám takový menší pocit, že mi zapadává tlačítko X, což není dobrý. Padám. No, bezva. Tak jako bezva. A já tu masku stejně asi budu mít jenom dvakrát, a ji potřebuji třikrát. Odkytko, hezky, hezky. Teď už si to hlavně nepokonit. Protože to stihneme.
No, to jsem to říkala. Pořád mám jenom dvě a potřebuju tři, no. Takže jsem se vracela zbytečně, odrahocený čas jsem přišla. No a teď jsem si to ještě víc tento pokonil. No a máš to vrchlo. Vím, že on je tady ještě jeden. Tak hlavně aspoň nespadnou, když už jako se mám zdržet. No, tu ten už šel líp. Zase, ještě, že jsem měla tu masku, jinak bych si nabodla. Tak dělej nahoru. Zase, padej nahoru, padej, padej. Teď já můžu do bonusu do levelu. Jo, levelu, ale abych ty byla levelá, tak já spíš levá. No, bezva, tady je TNčko, to je super. A je furt lepší, než aby to bylo nitro. Jau, jau. No, přesně to jsem chtěla roznašířovat krabice. Já se na to vyprdnu, fakt jako, já chci život a ne se tady to vyflákat a dělat to znova. Mám tři životy, super, to bych jich měl mít tak. No, 16, přesně. No, pojď, pojď dolů, pojď, pojď, pojď. Zase radši počkám, nebudu zbrklá. Já vím, co se pak děje, že je po mně zkrátka. Deset, no a víc nic. Co, skolik bych chtěla? Svlákat se na zem asi. Tak jo, prčíme, prčíme za hrochama. Je to poměrně krátkej level, takže bychom to měli nějak tak všechno stihnout v pohodičce, když jsem se krapí tak nějak zdržela. Ty to mě jako poprvé dost překvapilo vůbec celý to s těma rochama, to jsem na takový si říkal. Hang 8, jako co si pod tím představit? Prostě jezírko s hrochama, řekněme. No teď taky, že jo. Opatrně, opatrně. Yeah! Ale nespadnou do vody. No to tam teda jako moc dlouho není ta plošina. A, skútr. Tak krabice, pojďte, pojďte. Teď bacha na bomby. A na jaký ten si proudy taky mizem. Na život se vyprdnu, nebudu to riskovat radši. Mám jich, bych řekla, až. No, možná v prvním dílu jich mám až. Já nevím, jak jsem na tom, tutom díle. Snad to nebude nějaký těžký bonus. Je. No tak nic, už tu krabici radši nechám bouchnout, já jsem se nechtěla přizabít. Ježiš, čím tak se to dělá ten crouch. No tak, je, bacha, bacha. Já nechci spadnout vždycky.
A pak konečně zjistím, kolik mám těch životů, já to nějak tak za celou dobu vůbec nevím. Mohli byste mi dát ještě jeden? No tak dobře, no tak nic. 12, taky dobrý. No, 13, jen tak dál. A už tady začínají být hroční. Doufám, že se mi to povede. Jo, profesionálně zase opět jsem to dala. Další krabice. Jdu na nějakým motorovým autíčku, nebo na čem zatím, že to vlastně jedu. No to není pořádně pozdrav, co je tohle, co je tohle? To bylo teda, pak teda situace. No to jsem tam mohla vjet z té bomby, co? Dobrý. To je ještě před vchodem. Masožravka. To ne před vchodem, před východem. No, nebych si pletla vchod z východem. Vlastně je to vchod do portálu, jedině jsem chtěla východ z portálu. Takže to můžeme brát v oboje, mě to je jedno. A zase ty. Neokontext. Three crystals. Not bad. I see you are getting the hang of it. I need to go. Cože, ty jsi myslel, že nezvládnu nějaký ten krám. Teď jsou to jenom hroší a nic víc. Na to je to nějaký moc lehký, ne? No právě. Hej, díl a třetí jsou o dost lepší než ten první. No teď jdeme teda běhat po té čínské zdi s tigrem. Jo, jedna z věcí, kterou byste normálně udělat nemohli. Vy byste se sotva mohli dostat vůbec do té Číny. Tak kdo by chtěl teďko? Jo, tak byla nemožnost. Crash se teďko vystřídá jeho ségra Koko, už je evidentně asi unavený až. No jo, na něm je to celou dobu. Ten si jen tak pomalu neodpočine. No, tak on tam nechce. Tak jo, pojď. Doufám, že nebudu levá jako posledně, když jsem to jen tak hrála zase. Protože to nevím, to bychom asi možná nestihli. Říkám, času nemáme na konečno. 30 minut a akorát to vychází. Zatím teda. A dneska kej tady, ty na něj laskavě skoč a jeden. Tady je, mi jde o to hlavně to projec, co pak o toho bedny, manga, je mi to jedno. Jako tuta úroveň se tuta kurňa líp hraje. Normálně na počítači se šipkama, než tady s tím kulíkem. Ten kulík teda nejbůh ví co jako. Děláš si kozy, nic jsem se nedotkla. Jo, pojď. Uí. A 19, jedu dál. 20. O, mohla jsem mít 21, ale to je jedno, říkám dlapu na to, já to potřebuji hlavně nějak projet. A nechci jí pnout, sakra džuzna. No jo, to bude ještě bláznivina. Snaž se, ženská. Já se snažím, co můžu. A životu mám teda nakaděno. Tak jo, toto bude první úroveň, která mi bude nějak dál zabrat. Já jsem fakt jednu úroveň dala úplně fakt jako na poslední chvíli, poslední život a nakonec se mi to povedlo.
to nedal ten život zase. A bacha, bacha, bacha. Checkpoint. Neskákat, sakra, ty jsem měla podběhnout. Jo, když už to bude po několikátní, tak se na mě začne teda celkem dost mračit. Cože? To byl v těch bednách nebo co ten krystal, že jsem si ani nevšimla. Tak pojď, pojď, to už dáme. Jo, teď jsem myslela, že nevím kam propadnu. Juchu! No, nakonec to tak zlý nebylo. Ještě mám hafo času. A ještě se pomazujete a padejte rovněž zpátky. Nebo ven? Spíš ven z portálu. Říkám, ono je to takový matoucí. To se dá brát jakkoliv. Takže jo, zase třetí level nám opět skončili, takže o třetí části to bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.